Prober se, chlape. Nějakou identifikaci, pane? Děkuju, pane. Parta idiotů serve na ulici. Rozumím. Hej, co se to tady děje? Jděte od sebe! Problémy si řešte někde jinde. Co se děje? Vypadni se! Já si tě nebudu! Celou zbraň. Rozumím. Jaký pitomec tady zaútočil na půdu? Rozumím. Mám tady ozbrojeného bělocha. Je povoleno použít automatické zbraně.